Už vám nestačí adventní kalendář z obchodu? Tak si udělejte vlastní a ještě lepší. Budete potřebovat papírové sáčky na svačinu, samolepky s čísly, provázek, nůžky, mašličky, dřívko, světílka a sladkosti. Vše potřebné nejlevněji koupíte na Heuréce. Na papírové pytlíky nalepte čísla, nebo si je můžete nakreslit. Do pytlíků vložte sladkosti a zavažte mašličkou. Pokud vám to nepůjde jako nám, přelepte číslo do spodní části. Provázek provlečte pod mašličkou, pak si vezměte dřívko a omotejte jej světýlkami. A nebo si ho kupte v obchodě. Teď už jen ke dřívku přivažte pytlíky s překvapením. Pověste jej na hřebík a máte hotovo. Ale hlavně si to nesněste všechno hned první den. A jaký kalendář máte nejraději vy? Napište nám do komentářů, dejte odběr nebo like a uvidíme se příště.